Ahoj, vítám vás u dalšího pokračování ze Star Equestrian. Já tohle video natáčím hnedka po tom minulým a původně jsem teda měla v plánu natáčet Pippa Funnel, ale já se od tohohle toho teďkon fakt nedokážu odtrhnout, jo. Takže já se strašně omlouvám, ale přísahám, že tento týden určitě Pippa bude, jo? Bude. Ale já se fakt nedokážu odtrhnout, já prostě chci hlavně novýho koníka. Takže jdeme pokračovat. No a ještě než se vrhneme na pokračování, tak dneska zdravím Ellen, zdravím Miku, zdravím Ali, zdravím Berry a zdravím Sašu. Minule jsme skončili teda tím, že jsme tamhle odevzdali Kaiganovi jablíčka a pšenici. A teďkon si s ním půjdeme promluvit zase. Ať poplníme takový ty nejjednodušší questy, takový ty prostě obyčejný nějaký sbíračky a tak. A potom se vrhneme na takový ty, který nás zastavili, zasekli. A budeme na nich pracovat. Tak, máme pozbírat mlíko. Mlíko máme tamhle nahoře, jak jsme sbírali posledně jablíčka. Nevím, kolik těch mlík máme mít. Máme mít 3 mlíka a 3 vlny. OK, takže vezmeme to v obojí zase. Vezmeme nejdřív teda to mlíčko. Tak, a teďko nevím, která kravka mi to mlíko dá. Milk. Milk. A to není všechno. Zatraceně. Nevadí, ještě dole kravičky jsou, takže se vrhneme ještě. Jej, plot. Já si teďkon ještě, protože pojedeme kolem oveček, přepnu ten úkol, protože se mi už jednou stalo, že když jsem ho neměla aktivní a sbírala jsem ty předměty, tak se mi nepřičítaly a nevím, jestli to byla pouze chyba hry, nebo jestli tímhle stylem ta hra funguje, takže pozor na to, zmiňovala jsem to už v minulém videu, takže si na to když tak dejte pozor. Tak, a tady někde máme vlnu, jedna, druhá, to všechno, zatraceně práce nemám, dobře, nevadí, teď si to zase přepnu a vezmeme tamhle ještě mlíčko, tadyhle se ve výběhu a potom půjdeme pro tu vlnu, hop, milk, to máme. Potom půjdeme pro tu vlnu, která je teda kousek dál. Pro tu vlnu půjdeme vlastně tady na tu farmu. Tady jsme dělali ten, tady si tak dáme značku. A já to teda takhle prosvištím a střihnu vám to, ať tady neukazuju hodinový cestování. Tam byla podkova. Já to viděla. Ale nevím, kde byla. Kde byla? Já ji vůbec nevidím šajnit. Ono to má šajnit. Ale tady je. Tak, dostali jsme nějaký goldíčky. Tak, a tady by měly být ovečky, které jsme sem předtím naháněli. A já je, jo, oni nejdou vidět, protože ta tráva je vysoká. Tak, máme hotovou. Další sbírat radši nebudu, kdybychom to potřebovali dál. Tak, pokecáme si zase s Kaiganem a já jdu teda teleportem, protože je to prostě dřív. Ježíš Maria. Králík ho naštval. V klidu, chlapče, v klidu. Ježíš, ty seš strašný kůň, to je fakt, to je nejhorší osobnost, co může být, tyjo. Už ses vyjančil. Ty brďo, já reálně lituju lidi, kteří mají takovýhle koně třeba ve skutečnosti, jo. Jestli takovýhle hovado fakt jako někdo má. Tak tyjo, mě ho je líto, já bych to nemohla mít. Tak, teďko nám to tady odkazuje na ten hlavní quest, že ano, ano, ten ještě necháme chviličku, ten ještě chviličku necháme. A přesuneme se třeba na questík tady, hele, dáme si tam track, já se tam rovnou i portnu. A popovídáme si s Agátou. Agáto, kam jdeš? Zrovna za tebou jedu.
Tak, Agáta nám dá nějaký questík. Máme získat 2 stužky v tady nějakým parkourovým závodě, na který teda ještě nemůžeme, protože nám chybí 40, nebo 40, máme mít 40 stužek, takže to ještě teďkon vynecháme, to se potom v nějakým videjku zaměříme čistě na to závodění, protože budeme to potřebovat. Prošli bychom si potom postupně hezky závod po závodu takhle, jakoby jeden za druhým, až se dostaneme někam dál. A teďkon se teda podíváme na nějaký z těchto questíků. On je tu i jeden takový jako skrytý quest. Já si dám značku sem, protože ten jsem objevila, když jsem jela přes most na vedlejším účtě. Takže si ukážeme o takovým jako nějakým takovým jako skrytým questě. Nebo já teda nevím, jestli se dá k němu nějak jako získat jinak, nebo dostat jinak, ale tady jsem jela, měla jsem tam Ečko, tak jsem to rovnou sebrala a automaticky se mi questy otevřely. Tady ten kyblíček, co je tady na tom pařezu, si vezmeme. Rovnou si ho trekneme, abychom ten quest splnili. A máme najít majitele toho kyblíčku. Takže tady se přesuneme na místo, kde bydlí majitel, odevzdáme ho a oni ty questy, ještě tady ty, jakoby najdi majitele toho a toho předmětu, budou potom pokračovat. Takže si tady tu linii uděláme celou, jsou to celkem 3 předměty, které musíme najít. Tady je majitel kyblíčku, takže si popovídáme tadyhle s Cameronem. A Cameron nás pošle dál. Tak, dostali jsme další pajdu, 500 těch a kyblíček jako dekoraci na naší farmu. A teďkon máme najít pendant, což je nějaký jako náhrdelník nebo nějaký šperk na krk. Takže se přesuneme takhle hezky po vodičce a teď nevím, která strana, který vodopád to je. Která řeč. A myslím, že tady ta vpravo to je. Takže se vrhneme tamhle nahoru k vodopádu. Tak, tady. Je, tam byla podkova. Moment. Pojď sem. Podkova. Někde tu byla. Tady podkovička. A tam ještě si vezmeme truhličku. Tak. A tady vlastně, jak je... Tady ten kámen pod tím vodopádem. Tak, tam je náhrdelník. A je, stůj. A tam si vezmeme. No a teďkon máme najít opět majitele toho náhrdelníku, takže se vrátíme do města. A dostaneme potom poslední questík, který je takhle jakože najít a vrátit majiteli. A teď nevím, jestli tady nejedu špatně, ne dobrý. Kam jdu, tady ta. Tak, a teď nevím, která z nich... Jo, oni si mezi sebou povídají. Nevím, tady dáme třeba tu první možnost. Take care. Tak, máme další questík a máme najít záhadný prut, pokud to správně překládám, nebo něco takového. A prut je, prosím, pěkně... To myslím, že na druhé straně zrovna. Myslím, že na té straně bude prut. Tak počkat, já si to tady takhle přeplavu, ano, pošnorchujeme si s koníkem. Já to takhle přeběhnu nahoru a opět míříme k vodopádu, překvapivě.
A míříme teda konkrétně k támhle tomu velkýmu nahoře. Myslím, že to je on, doufám, že si to pamatuju správně. Já už jsem tady ty questíky na tom jakoby hlavním účtě, kde hraju aktivně, tak tam jsem to už jako splnila. Takže já už tam mám nějaký, nevím, skoro 30. level mám pocit, takže proto všechny tady ty informace znám, už to mám jako nahráno. A takhle se proskáčete skrz vodopád do takovéhle jeskyně. Tak a tady někde, jo, tady je prut. Ale když už tady budete, tak si to tu nezapomeňte prošmejit samozřejmě, pokud to hrajete. Protože takhle v těch jeskyních bývají i různé jako truhličky. Stejně tak jako po celé mapě samozřejmě se nachází různé truhličky. Jestli budu někdy točit nějak jako videjko, kde se všechny nachází, to asi spíš ne, protože Epic Chest, výborně, výborně. Protože sama nevím, kde všechny jsou. Našla jsem jich jako spoustu, ale myslím si, že spoustu jsem jich ještě určitě přehlídla. Protože kolikrát si říkám, že už jako jsem tu mapu prošmyděla celou a že už jako nic určitě nenajdu. A pak stejně někde nějakou jako najdu, jo, v průběhu jako ježdění, takže to asi natáčet nebudu, protože prostě nevím, kde všechny ty jsou. Já prostě odhaluju tím, jak jako jezdím krajinkou, já jsem takový jako průzkumník. Já strašně ráda šmejdím a zkoumám, jo, skáču přes pahorky, přes horizonty, dostávám se na místa, kde prostě by asi normální člověk, kde by jako normální člověk asi nešel, a pak nacházím jako takový různý právě poklady, takže je to asi spíš o tom šmejdění, ale třeba někdy na YouTube od nějakého zahraničního youtubera najdete třeba i kde ty čestky všecky najít, pokud ty budete jako nutně chtít. Já na to nějak jako nespěchám, prostě běhám krajinkou, hraju si, užívám si tu hru a když něco najdu, tak je to pro mě takový jako, no jsou to pro mě takový jako Vánoce, jo, takže z toho mám pak jako radost, když to najdu takhle sama, než kdybych to jako hledala. Tak a tady máme posledního majitele. A získali jsme další odměny, jakže jsme na tom. No, ještě kousek. Podíváme se na mapu a půjdeme třeba sem tentokrát. Máme si promluvit s Lucy, takže zamíříme za Lucy. A uvidíme, co bude chtít ona. Tady ten frýsáček se mi strašně líbí, ale mýmu koni se očividně nelíbí, nebo možná žárlí, že jsem si jako dovolila říct, že se mi líbí, tak jako teďko mi tady bude protestovat, nebo co tu předvádíš, jeď vole. Ach jo, to je, já jsem si fakt uměla vybrat koně, tyjo. Tak, Lucy. Hello. Tak, máme tady stejně teda tento questík, který je na levelu 5 a je tam weekly event. Kiro, na něj teda nemá jump, já se podívám, jestli máme, hele, máme houbičky, který by mu mohly zvednout jump. Jo, stačilo to, takže máme, jdeme na to. Tak, Kiro, pojď, pane bože, ty tragédie. Ach, bože, to je strašný kůň. Schválně mi napište do komentářů, vy co to hrajete, jaký koníky, jaký osobnosti těm koníkům jste dostali vy a co vás třeba na té osobnosti strašně vytáčí a co vás naopak třeba strašně baví. Já mám vlastně teda ty dva účty. Tady mám teda tady toho Kripla, který je úplně jako nejhorší kůň, kterýho jsem si jako mohla kdy vůbec jako přát asi. A vedle na tom účtě, který vlastně hraju aktivněji, kde nenatáčím, tak tam jsem dostala jako základního koně toho, takového toho namyšlence. Já teď nevím, jak se to tam přesně v názvu, jak to tam v názvu je. Ale je to takový ten sebestředný šmejt. A ještě jsme se strašně smáli tomu, když jsme to hráli s Danielkou. Danielka to hraje na telefonu.
A já jsem právě se šla podívat, jakou jako personalitu mám na tom koni. A já říkám, ty, já mám tady toho namyšlence sebestřednýho. A Danko seděl vedle a hrál si svůj počítač a tak jako na půl ucha poslouchal a říkám, no však ten se k tobě hodí. Je pravda, že já jsem strašně sebestředný člověk. A možná, nevím, jestli se to zdá i takhle z videí. Ale jo, mám dny, kdy jsem strašně sebestředná, ale mám dny, kdy jako samozřejmě mě zajímají i ostatní lidi. Jo, nejsem úplně jako... úplně jenom jako, že já, jenom já. Ale jo, mám i dny, kdy fakt jako jsem takový jako já jinek a Danko se mi smál, že jo, ten kůň je prostě k tobě se hodí. A já se s tou čupkou nemůžu teďko, nevím z jakého důvodu, prostě promluvit. Halo, Lucy, já jsem tady a mluvím s tebou, díky. A Danielka tam měla teda takovýho jako toho friendly koníka s tou květinkou. A to jsme se teda jako fakt smáli, že nám to vygenerovalo prostě jako, že nám to jako docela zábavně vygenerovalo, no, protože Danielka je takový jako přátelský človíček, takový jako zlatíčko. Tak, máme tady, já jsem to nečetla, máme tady, co to máme? Máme dvě stužky v tomhle závodě. A na tenhle závod nemáme speed, takže speed je blesk, takže my potřebujeme jablíčka. Tak. Zároveň jsme splnili i daily task, takže jdeme na to, splnili jsme dvě mouchy jednou ráno, nebo teda tu jednu mouchu jsme ještě nesplnili, to uvidíme, jestli to dojedeme na dvě hvězdičky, ne, na dvě stužky, ale samozřejmě se o to pokusíme. No a vlastně já jsem to potom ještě nedořekla, teď když jedeme takhle ten závod, ať to není úplný ticho. Já jsem teda na tom druhém účtě potom ještě získala druhýho koníka, toho širečka, o kterým jsem mluvila v minulém videjku, to je takový krásný běloušek. A to je právě ten relaxed koník. A to je strašný lenivý prase. Toho mi taky vygenerovala hra úplně skvěle, protože já jsem taky lenivý prase. A on po každém závodě, tady takhle, jak tady ten stojí, tak on si lehne nebo sedne. A tam sedí a leží a čumí. A když běží do kopce, tak je úplně extrémně pomalej. A když mu jde stamina, tak pláče. Snižuje mu to ten bond. A prostě, tyjo, ale je to miláček, jo, já ho zbožňuju. Jako je to sice lenoch, ale je to takový jako miláček. Mně se strašně líbí, jakože je takový jako línej ňuňan. No a včera jsem tam odemkla dalšího koníka. No dobře, on tu není, tak já vám, víte co, já nevím, buď jsem slepá, anebo já ho fakt nevidím, ale já vám sem dám fotku, jak vypadá, jo. Tak, Lucy, pojďme si popovídat dál, máme získat další tři stužky v tomto závodě. A ten už zase nemůžeme odemknout, takže to zatím teďkon vynecháme. Potom si fakt uděláme nějaký den, kdy, abychom se dostali na tady ty závody, tak si tam prostě budeme závodit jeden celý den, abychom vlastně se k těm závodům dostali. Zároveň bychom potrénovali tak koníka, i když už asi možná novýho koníka, protože nám chybí reálně poslední pajda na to, abychom se podívali na nového koně. Myslím, že pajdu to dávají ty questy většinou. Hele, máme doníst 4 dýně, takže nasedneme na koníčka. On už je zase zuřivej. On mě prostě nesnáší ten kůň, on mě nenávidí, on mě fakt jako nenávidí. Ach, bože. Tak, tady máme jednu dýni. Já jsem sebrala mrkev, já jsem blbá. No nevadí. Já jsem si ty mrkvičky chtěla nechat. Nevadí, skočíme tamhle nahoru pro dýni. Mám dvě, ale někde tady by ještě, hele, ne, to liška. Já jsem chtěla jít. A, počkat, tady je dýně. Tady jsem předtím viděla dýni. Já vím, že tam nemůžu, ale já tam potřebuju. Tady tu dýni ještě vezmu. Yes, dobrý.
To je bariéra, no, tam se ještě nedostaneme až od 20. levelu, ale tam brzo dáme, to se nebojte. Tak, odevzdáme dýně té slečně, tam v tom cukrářství, nebo co to tam měla, myslím, že koláčky tam byly. A podíváme se na to, jestli pak nám dá 50 krystalů jako předchozí questíky. Tu máš, yes, dámy a pánové, je to tady, bože, já mám radost, já mám vždycky radost prostě z novýho koníka, když takhle našetřím ty penízky, nebo ty krystálky a můžu si konečně, teďkon, o to víc mám teďkon radost na tomhle účtě, protože ten kůň je fakt hybrid, já úplně jsem vytočená z něj, takže pojďme si vylosovat tadyhle nějakýho koníka, kde je boostnutá šance na takovýhle fantasy fešáka. A jdeme summon. Tak, já to nebudu přeskakovat, počkáme si na tu epickou chvilku a je docela pěkný, ale je to 4 hvězdička, tak to je smůla. Bohužel mám teda v tomhle smůlu. Ale co se dá dělat? Hele, mám 2 účty a na tamtom se mi podařily samý 5 hvězdičkový, takže hold někde prostě ta smůla přijít musí. Já mu dám jméno, asi ten Kaspr. Protože on je takový běloušek, no běloušek to asi úplně není, ale prostě Kaspr si myslím, že se mu hodí. Tak jo, máme teda Mustanga. A tady máme, dostali jsme bonus cross country. OK, tak to je zajímavý, budeme mít 30% větší bonus XP z dokončení cross country. Wow, tak takovýhle bonus jsem zatím ještě neměla. Já vždycky odemykám, nebo vždycky jsem s koníkama odemkla nějakou jako hřívu nebo nějaký účest. Každopádně teda teďkon se tady rozloučíme s naším koníkem. Měj se krásně a už tě v životě nechci vidět. Háčko. Dáme... Jo, oni si dají i vypustit. No tak to určitě nemám v plánu, to nemám v plánu. Každopádně máme tu teda takovýhodle krásnýho Mustanga. A je to teda social. OK, je to social a my si můžeme teda teďkon přečíst. Píše se, že sociální koně jsou přátelští a hraví a mají rádi své druhy. Radost nacházejí ve vztazích, které navazují s ostatními. Což je fajn koníček, to je určitě prostě, není to takový ten problematický šmejt, je to takový prostě kliďásek. Oproti tomu challenging, jo, který ho vlastně tady vidíte hnedka vedle, což je vlastně náš Kira, já už ani nevím, jak se jmenuje. Já mu nemůžu přijít ani na jméno, já ho nenávidím. Tak, vyzývaví koně, kteří se vyznačují impozantní povahou, mají sklony k vzpírání a odmítání. Svého jezdce přijmou jen díky silnému poutu. Aha, takže k tomu, aby vlastně ten kůň vám nedělal brikole, tak si s ním musíte hodně budovat ten bond s tím challenging koníkem. OK. No ale u tady toho jsem po challenging jsem si nemohla přát lepší personalitu, než je ten sociální koníček, protože ten kůň mě fakt vytáčel tam ten. Já si tady k němu dám srdíčko, že to bude můj ten a dáme si rovnou, že na něm chceme jezdit. Podívejte se, jak mu září očička. Jak je šťastný prdelak. Bobiku můj, ty jsi zlatíčko, já se udám takhle kousíček dál od toho, od té lampy. Tady ho pořádně ještě poňuňám, protože chceme samozřejmě budovat tu důvěru, ten bond. Hele, +7, zhlazení, výborně, jemu to bude skákat asi líp, ten bond si myslím. Tak,
Dáme další, hele, plus 5, no podívejte se, jak je šťastný. Tam toho jsem minule na videu pohladila a vzpínal se mi tam šmejt jeden. Škoda, že nepadla ta pětihvězdička, protože ti koně jsou strašně dobří, tyjo. Fakt jako ten můj Frisan je extrémně, šereček. Ten můj šereček je extrémně rychlej, co mám vedle na účtě. Buď se můžeme ještě dostat na tady ten quest nahoře, anebo si ho necháme na někdy příště. A budeme teda trénovat tady toho novýho koníka tím, že s ním budeme teda plnit ty stužky na těch závodech, abychom vlastně si za prvý odemkli ty stužky na ty závody, které máme do questu, a za druhý ho i vytrénovali. Tak, tady jsem rozebrala teďkon jednu hvězdičkovou výbavu, která je bídná. Dostala jsem za to teda tady Lenstity. A já si ještě vezmu vybavení, který teda na tady toho koníka dám. Já je vezmu tomu druhýmu, protože ten je nebude potřebovat. Na toho si už v životě nesednu, to jako přísahám. Tady dáme tuhle ohlávku, je lepší než tamta, a tady máme nějaký dvouhvězdičkový podkovičky. Je lepší mít vždycky, třeba když máte tříhvězdičkový tu výbavu, tak je lepší mít víc jakoby těch sedel klidně, ať máte s každým tím statem, protože každé to dává do jiných statů, tady si můžete všimnout, jo. Tak ať máte víc těch druhů, když třeba vám bude někde chybět na nějaký závod, nějaký stat, tak si prostě jenom přehodit to sedlo. Takhle si to budu dělat na obou účtech. No a teďkon teda ještě upgradenu to sedlo, který tu máme. To máme teda na 4. A máme 11 000. Vůbec nechápu, kde jsem to nakřečkovala. Každopádně vylepšíme tady teda... Já to ještě asi vylepšovat tu výbavu nebudu, protože je tříhvězdičková. Já si nechám takhle, jak je. A potom, až budeme mít tady víc klíčků, tak si uděláme nějaký jako otvírací speciál na výbavu. A když nám padne čtyřhvězdičková, tak si potom vylepšíme tu čtyřhvězdičkovou. Ona tam je i pětihvězdičková, ale úplně se nespolíhám na to, že by mi padla, protože prostě tady očividně mám smůlu. Špatný kůň startovní, tady mi potom padla čtyřhvězdičkovej, takže to. Jedeme na ty závody, já už se tady okecávám strašně dlouho. Hele, začneme parkourem. Tady ty závody teda máme splněný na zlatou. Tady splňujeme, takže si to tady odstartujeme. V té hře padla nějaká neskutečná tma, nějaká neskutečná mlha. Pokusíme se samozřejmě všechny ty závody zajet jakoby na tu zlatou hvězdičku, stužku, já nevím, proč tady mluvím o hvězdičkách, protože je za to samozřejmě maximální, jsou za to maximální odměny a to my přece chceme. Tak, máme level 2 na Kasprovi, máme zlatou, výborně, děkujeme a jdeme pokračovat na další závody. Uvidíme, zda se dostaneme i ano, stále máme staty na tenhle ten závod, takže jdeme na tento. Tak, level 3, zlatá, výborně, jdeme pokračovat. Uvidíme, tady nám chybí agility a jump. Takže pojďme si zkusit dát tadyhle mrkvičku. Nevím úplně, jestli mi pomůže. Výborně. Ještě potřebujeme agility, to je toto. Jo, to je toto. A to já mám teda jenom jeden tuřín, takže nevím, jestli nám to bude stačit. Případně, jo, stačí. Případně bychom si zašli někam na louku si potrhat nějakou baštu. Při tom parkouru se musíte držet i v té linii, v téhle zelený na zemi, protože jinak vám to bude dávat penalty. Takže pozor na to, nechoďte s kratkama, nesnažte se to vošulit. A potom později v těch závodech budou i jako, že se musíte nasměrovat správně na tu překážku. A to jsou pak už ty obtížnější závody,
Už nevím, kolikátý to je level, jak tam jsem na tom druhém účtě. Tak, máme další odměny, výborně, posuneme se dál a uvidíme, zda zvládneme ještě tento závod. Chybí nám jump. Chybí nám jump a já pokud se nepletu, tak na jump je mrkev. A já si teď nepamatuju, kde jsem viděla mrkvičku. Počkej, tady vzadu něco taky bejvá. Mrkvička. Doufám, že si to pamatuju správně, že je mrkvička na jump. Každopádně ještě se tady porozhlídneme, protože ještě by tady mělo být více zeleninky. Tady je další mrkvik. Podíváme se, zda... To neříkám špatně, mrkvička je na jump, ale my nemáme to. My máme nízký level. My jsme na max. V tom případě dáme koníkovi tady myšíček nějaký nebo nějaký granulky, nebo co to je, aby dostal XPčka. Abychom mohli ten jump zase zvednout. Takže mu tak hledám mrkvičku, doufám, že bude stačit. Máme čtvrtý level, ukaž. Level, yes, stačí nám to, tak jdeme na další závod. A vidíte, minus 6 linie penalty, já jsem tam chvilku vyjela, už to nebylo tak zelený, ale už to šlo lehce do oranžová. Tak, fantastic. Au, to není zlatá. To není zlatá. Zkusíme to ještě jednou a případně potom bychom šli ještě odemykat závody krosový. Tak, šestý level koníka a na zlatou se nám to teda zatím nedaří. Takže víte co? Teďkon na chviličku... jo, to byl task. Jasně. Teďkon na chviličku se přesuneme... Ježi, jde to sem? Jo. Teď se na chviličku přesuneme na tadyhle ty krosový závody. Ať... Máme nějaký zlatý, ukažte to tady, tady máme 6 z 25 zlatých, ok. A teď se podíváme teda na chviličku na cross. A už zase natáčím 40 minut, pane bože. A přijde mi, že jsem v té hře reálně nic jako nestihla. Tady potřebujeme speed, máme něco na speed? Máme jablíčko. Jo, a to nám... A jo, stačilo nám to. Nestačilo. My potřebujeme ještě něco na speed, takže já musím... Já jsem se podívala do mýho takovýho zápisníčku a speed doplňujou jablíčka, borůvky a med. Takže já si zajdu pro med, protože mám pocit, že med přidává nejvíc. A... Neplakej, Bobík, neplakej. No jo, ježíš, sorry, už je to v klidu, už máme staminu. A trošičku si ho vylepšíme v té, už zase nevím, speed, myslím, že to je. Ať si zvládneme zajet ten cross bez nějakých jako problémů. Medík je na tom stejném místě, jako jsme naháněli ty ovečky posledně do výběhu. Takže se tam vrhneme. A pozbíráme si to tady. Tady z toho to jde, už víc nejde. Ježíš, on je vyděšený. No včelky, no, to jsou, prosím tebe. Tak, podíváme se. Zda. Nám bude stačit, takhle ten medík, hele, 200 do speed, jo, to je nádhera. To je prostě nádhera. Tak, super. A teďkon se vrhneme tadyhle na cross.
a to konkrétně tento. No a tady ten Mustang vlastně dostal bonus při té adopci, nebo prostě při tom vygenerování, že bude dostávat teda více zkušeností z dokončení cross country. Takže to je fajn věcička. Ježíš, stamínka, promiň, koně, promiň. Doplníme. Jedeme. No co čekáš? Tak, ještě jeden okruh. Tak, už jsme přetáhli čas, ale uvidíme, jak si budeme dařit. Tak, level stamina. No, zlatá to teda jako není. Teďko mi ještě napadlo, že tady ten koníček nemá bonus ustájení. A já nevím, jaký bonus to dává. Takže pojďme se podívat na náš ranč. A hele, nebo víte co, já odstájím tady toho šmejda. Tak, a teď vlastně bys měl mít tady nějaký bonus ustájení a já vůbec nevím, co to je, co to je za bonus, jestli to něco přidává nebo jestli to nepřidává. Pokud třeba to hrajete díl a víte, tak budu určitě ráda, když dáte vědět, ať se zase dozvíme něco trošku víc. Tak, tady jsme vylepšili staminu trošku. Dobře, tak vzhledem na to, že bych potřebovala toho koníčka trošičku jakoby poexpit, protože nechci vylepšovat vybavení, když potom třeba někdy za klíčky můžu získat lepší vybavení. Takže nechci vylepšovat tu tříhvězdičkový. Tak jo, hele, vzhledem na to, že už pomalu finižujeme zase videjko, už zase je hodina pryč, tak pojďme si pootevírat, já jsem nedočkavá, pojďme si pootevírat teda tadyhle vybavení, pootvíráme si za klíčky vybavení, třeba nám padne nějaká dobrá výbava. Skipneme to, máme tady tříhvězdičkovou dečku, která je úplně jako v textuře, výborně. Otevřeme další. Máme tu nějaký tříhvězdičkový podkovy, to ani nevím, jestli už nějaký takový mám nebo nemám. A podíváme se, co tu máme dál. Máme tu další podkovy, pane bože. Dejte mi uzdečku, prosím, aby jsem si přela uzdečku. Tolik nohou ten kůň ani nemá. Sedlo, OK, otevřeme další, už jsem to přestala počítat. Ale tady to je hezká dečka, čověče, ta se mi líbí a už nemáme. Ještě teda tady se podíváme celkově na tu výbavu, a tady se podíváme, jestli tu nemám nějaký smetí. Tady tu jednu hvězdičkovou rozeberu celou. Mně se neoznačili, jo takhle, on je má na sobě, tak. Rozeberu asi i tu dvouhvězdičkovou, takhle. Počkat, ne, tady tu si nechám, já jinou úzdu nemám. Tuhle tu si nechám a rozeberu jedny tyhle podkovy. Tady ty podkovy, protože ty mám stejný. Takže to rozeberu, ať mi to, já nemám ráda, když tam je bordel v té výbavě, takže proto to rozebírám, i když vím, že se dají jako spojovat ty kusy výbavy. Takhle to rozebírám, protože mi to tak prostě vyhovuje nejlíp. No a v tom případě tady mám i stejný sedlo, takže tohle to mám vylepšený, takže tady to se rozebere. No, tak a teď já si ho teda znovu přesedlám, protože tu mám novou dečku, kterou já bych mu asi dala tu červenou. Když vám ani tady to není špatná. Tady to je akcelerace, tady to je jump a tamhle to je agility. Mně se jako zhleduje víc líbí tady ta, jo, ale asi možná bych sem brala. Nevím, nechám si tuhle.
Potom teda si tady ještě dáme podkůvky a ty si dáme teda do zrychlení asi. Tak jo, tím pádem teda jsme si převybavili koníka a teďkon teda, abychom se i nějakým způsobem my vyšňuřili, tak ještě než to ukončíme, tak tady navštívíme takhle obchůdek, kde si můžeme vlastně za tadyhle ty poušny odemykat. Ty poušny dostáváte tím, že odemykáte vlastně buď za ty klíčky tu výbavu, anebo ty koníky. A já si koupím, já si vezmu tady naše klubový tričko. Vezmu si ho v barvě Teo. Jako, aby jsem se asi měla sladit s tím koněm, že jo, ale... Když možná bych mohla. Takhle, že by jsem si dala červený. Koupím si k tomu nějaký rajtky. Možná bych mohla koupit i tyhle, se mi celkem líbí. A tady se mi líbí to srdíčko na prdeli. A na tom takhle tady boku. A tady ty jsou levnější. Já si vezmu tyhle. Já si vezmu tyhle a ještě si koupím k tomu boty. Já teda mám normálně radši vysoký boty. Takovýhle, ale za 300 si je kupovat jako nechci. Spíš si možná asi ale koupím tyhle, protože ty taky nejsou špatný. Nebo tyhle. A mně se docela v téhle hře líbí jakoby výjimečně nízký a normálně nízký jako neto. Tak, koupíme a ještě by jsem se mohla podívat na helmu. Co vy na to? Helma, ježiš, já jsem zapomněla, kde byla helma, tady. Tak, kolik mi zbylo? 130, tak já si koupím nějakou jako takovou asi slušivější. A to třeba teda tady tu asi. Jo, koupím si tady tu, tak. Ano, zbyla nám teda stovečka a já jsem si nenasadila to tričko, co? Já jsem blbec. Tak, takhle. Tak. Tolik teda k našemu aktuálnímu outfitu. Ještě bych si koupila i vlasy, ale... nevím, jestli na ně budu mít. Já jsem tam viděla takový pěkný, tady dlensty. Se mi líbí. Tak, už jsem konečně. Už se mi to uložilo, už jsem takhle pěkně... vyfešákovaná. No a abychom si mohli vylepšit koníka samotného, takhle tady ty staty, který on vlastně tady má, tím krmením, tak je dobrý se projíždět po mapě, což doporučuji dělat ale vždycky, když už víte, že nebudete plnit questy. Jo, že třeba už budete končit a už questy plnit nebudete, protože se může stát, že některý ty věci, některé ty plodiny mají respawn trošku delší než je 24 hodin. Někdo prý v chatu psal něco o 72, myslím, hodinách, což nevím, co je na tom pravdy, ale pro jistotu je lepší si to teda trhat takhle, jakoby na konci dne, když už víte, že budete končit a že už nebudete plnit questy. Aby se vám nestalo, že si to potrháte, a potom nedostanete hnedka krátce na to quest, pozbírejte tolik a tolik toho a toho, abyste ty questy i splnili, jo? Jako se mi stalo na začátku. Takže takhle potom, když budete končit, si pozbírejte takhle třeba ty věcičky po mapě, ať můžete toho koníka takhle potom nakrmit a vylepšovat ho. Já ho takhle ještě vylepším. A pro dnešek už to ukončíme, protože... už je to opravdu dlouhý. No, já jsem se s váma chtěla rozloučit takhle, jakože zase zamáváním, ale když vidím tu kilometrovou otěž až někam dostájí, tak já si radši nasednu na koně. Tak a to by bylo teda z dnešního videjka všechno. Příště už bude Pipa Funnel, přísahám, ale tento týden se ještě v této hře určitě uvidíme, takže se máte na co těšit. Pokud se vám videjko líbilo, budu ráda, když dáte vědět lajkem a komentářem. Pokud ještě nemáte odběr, tak budu ráda, když mě podpoříte odběrem. S odběrem si nezapomeňte zapnout zvoneček, ať vám chodí upozornění a o nějaké další videjko nepřijdete. Odběr si prosím, když tak zkontrolujte, YouTube je strašně rád maže. No a já se s váma dneska loučím.
Moc krát děkuji za zhlédnutí, mějte se krásně, ahoj.